naše první písnička. Je rozladěná a bude. To nevadí. Tady to nevadí, je to punk. Tak, tak to máme. A dáme si dneska otroka. Thank you.
A u Fina jsem to vyhodil. Jo, čistý. Na tom novým bodem. Dva, jedna, teď. Už ho zavrátím. Nepozná. No, možná mi odpadnou prostě třeba. Ale kytara zůstává. Taková smutná písnička na závěr, ale doufáme, že zůstaneme všichni veselí i přes ten nový rok. A další rok, a další, a další, a ty další, a ještě. A Ježišmarja. Moje tělo v tu, co je tak právná, tak si všichni přijímelo nenávět.
A děkujeme si sami sobě, že to takhle držíme a že to do toho jdem a držíme při sobě a že to funguje. Super. Ještě fungovat bude. Takže pak jdu jak na závěr. Takže bych dobrý. Co myslíte, kdyby jste si nějak rozebrali, jak to jídlo, tak to oblečení. Protože já už mám přechod, to fakt nevejde. Takže co se nerozebralo a co jste donesli, tak jestli byste si zase mohli odnést, samozřejmě pokud ne, tak něco zbyde určitě, nebo si to může ustavit někde jinde.